Včera jsme se dostali poměrně daleko tady v té videohře. Tak proto dám continue. Co to je za retro? To je nová hra. Nezmizila ti kobliha, teď se to buglo, patrají se znak viděl. Tak. Ty pičo. Neskončil jsem na začátku, já jsem byl dál už. Já už jsem byl prostě dál. Neboj. Dneska jsem to zkusil chvilinku. Offline stream. Dostal jsem se sem. Počkej, jo, tady je to takhle. Ne, tady je to takhle. Ty píčo! Tak takhle to tam není, no. Celkem dáváš, ale, no. To nevím, kde je, vole. Tohle je přece úplná halus. A když si řekneš, že za tohle prostě, tohle si jako dobrovolně koupíš za peníze, rozumíš? Jako je to zábavný, to neříkám, jako. Zábavný to fakt je. Pičo! Ha! Nejsem labilní, mě to pomáhá se uklidnit, ta hra. Mě fakt pomáhá se uklidnit, jakoby ta hra tě vytrénuje se nenasrat. PIČO! Já se totiž nesoustředím, to je to, já na to úplně mrdám. Nedivím se, že od tvýho doby odešlo 600 lidí, hoši, co jste kurva furt tak negativní, ty vole? Kde se to ve vás bere, ty vole? Pičo, vole, kundo, vole. Ha!
ne, teď to takhle. To plácnutí je v tom skvělý v té hře, to si úplně na sebe podíváš jako, že what the fuck, jako, že what the fuck. Já jakoby stejně nemůžu odhadnout, jak dlouho ten skok drže, to... A i kdyby tady byla, já jsem viděl týpka, že tam šlo vidět, co mačka, ale i kdyby tady byla nějaká jako... Něco, jako nějaká klávesnice vidět, nebo nějaký vál, jako, jak dlouho to navaluješ. Tak to prostě nepomůže vůbec ničemu. No vidíš, není to tak lepší. No a tohle musím sem, nesmím se nechat... Vyjebat! Já jsem chtěl jenom o tu jednu příčku prostě! Já vůbec nevím teď. Prostě nesmím moc. Nesmím se odrazit prostě moc. Ani málo, pičo, no. Chtěl jenom tady dolů, jakoby. Rozumíte mi, nade mnou je vál, do kterého narazím. Já chci jenom tady dolů, udělat krok jenom dolů. Já chci udělat jenom krok dolů. Hej, vy jste nejvíc vyraplovaný, hoši, vy v chatu se... Ty kundo! Vy se taky nervíte, jak piča. A to jste v chatu, hochu. Dám plnej, tak možná skočím na ten druhej. Ty kreténe, kdo mi tady radíš, vole! Já se piče, si nechám tady se pojebat. Narazím, kámo. Pokud půjdu úplně doprava a dám plnej, narazím. Tady do tý tady vpravo. Kámo, už jenom tenhle skok udělá, ty docela válek. Jako ono.
mi něco udělá tady ten mrtka. Ne, ne, už jsem to pobral. Už jsem to pobral, no. Už jsem to pobral, že mi tam klouzne, no. Ale jako... Chlape, fakt děkuju za příspěvek. Víš, jakože, ale už jsem by si úplně věřil, to byl ten problém. Vy jste psali, tyva, dobře hraje Fety najednou, ty pičo, úplně mu to tam jde v tom levelu, rozumíš? A už jsem se úplně cítil, říkám, pičo, ty tomu úplně zandám, úplně jak hovno. Už jsem tomu úplně věřil, rozumíš, ty vole. Už jsem úplně věděl. Úplně jsem si řekl, pičo, tak teď už vole, úplně vím, jak to prostě chodí, ty vole. Hoši, vole, jako, tohle, jako, jakože kdybych aspoň mohl vždycky začínat od tamtoho levelu, ale tohle, vole, mě úplně vyždímává pytel, jakože fakt, ale do piče. To je proto, že nedržíš shift, ti je nějaký shift, ty vole. Zase seš prostě zpátky v těch stejných sračkách, ty vole! Který jsou furt prostě stejný. A už to prošel prostě... Well. Hej, tahle hra mě nedělá dobře vůbec, což je. Jakože... Jsem vám chtěl ukázat ten vohýnek pro ty, co ho neviděli.